Sí, dobra, tak to fibra. Idziemy, jo. 3, 2, 1, start. Wow. I to się stało. Rovně jak by, a teďka to otočit. Ne. Nebo ne? Myslím, že ne. Já myslím, že je tak, jak jsem to jel, já si myslím, že ne. To je jedno, myslím, že jsem tam něco všimnul. Taky budu to volat. Dobré. Konec.